V minulém videu jsem vám představoval tohleto nový kolo, který teďka mám. Je to trailový hardtail od Rose Bikes, který se jmenuje Bonero. A to znamená, že dneska je samozřejmě čas to pořádně pojezdit, takže dnešní video bude celý voježdění na tomhle tom novém stroji. Ale dneska to bude hlavně o skokách, protože docela mě zajímá, jak se na tomhle kole dají jezdit nějaký skočky. Takže pojďme na teďka první lineu, která je taková endurová, ale se skokama. Jedeme, jo? Zvědavě, jestli ti budu stačit teda. Nikdy? Vidíme. Ty krásno. Jo. Ale jeď trochu. Jo, jeď trochu. Ty vole. Jako... Byli jsme nepříjemně blízko. Ale zatím musím říct, že na těch skokách se to kolo schová docela v pohodě. Samozřejmě ty velký kola a to, že je to mnohem delší než dirťák, je samozřejmě znát. A velká výhoda teda je to, že zpátky nahoru se dá v pohodě vyjet. Sedlo nahoru, převody to má, takže normálně si to člověk vyšlápne, musí tlačit, takže třeba zrovna na tomhle spotu je to úplně superový. Jedem? OK, tahle lajna, to už jsou fakt docela velký skoky, tak jsem na to zvědavej. Tady to skoky, yeah. Yes. Jach. Teď ball ride. Dobré. Up, up. Yes. Hele, kluci tady mají ještě takovýhle skok, takový step up do rezíčka. Takže to si myslím, že by bylo úplně ideální tady flipnout, tak předám tady kameru yes. Hugovi. Dáme tomu jeden pokus. Dávej. Tak jedu. Yes. Jak? Nic. Jak víno. To jsi čekal, vole. Bum. Ale musím říct, že tady na těch skokách se tohle kolo fakt docela osvědčilo. I přes ty velký kola, přes ten velký zdvih vepředu a docela agresivní takovou tu endurovou nebo trailovou geometrii, že se docela v pohodě dali ty skoky naskákat. Vlastně i ta velká lajna, která je docela technická, taková trailsová, má opravdu ostrý ty odrazy. Takže tohle bylo super, jsem fakt překvapený, vlastně jak v pohodě se na tom ty skoky dají skákat. A druhá část tohohle z toho videa bude zase něco jiného, samozřejmě pořád na tomhle tom kole a chtěl bych si vyzkoušet nějaký triky z dropu, takže pojďme na to, změna spotu a druhá část videa. Za pár dní vlastně odjíždíme natáčet na Slovensko video, který už jste doufám v tuhle tu chvíli vy měli šanci vidět. A já bych v tom videu určitě chtěl mít nějaké věci z dropu, ale protože to kolo je opravdu hodně jiný, mnohem větší oproti třeba dirťáku, na kterého jsem nejvíc zvyklej, tak určitě si to chci předtím nějak vyzkoušet. A najít vlastně nějakou lokalitu na to vyzkoušet si věci z dropu není úplně jednoduchý. Takže jsme dneska v této pískovně, kde je sice jenom takovýhle úplně malej převis, ale budu to trošku dodělávat tady, srovnám to, navrším tam nějaký palety,
takže nebude to asi úplně taková velikost, kterou bych potřeboval nebo si představoval, ale je to asi teďka takový nejlepší místo, který mám v krátkém čase prostě možnost najít, takže budu hrát s tím, co máme, takže pustím se do práce a doufám, že tady to bude dneska ten setup, kde si vyzkouším ty věci, které mám v plánu. Asi nejvíc, jak se mi to podaří, aby to vypadalo jako dopad trošku. Takže malinko jsem to uplácal, ale je to fakt suchý, takže doufám, že to zafunguje. Je to nakonec takový necelý 3 metříky vysoký, že není to úplně obrovský drop, ale dá se to poslat i docela daleko, tak uvidíme. No. Tohle je taková docela, myslím, bezpečná velikost. Ideálně bych radši, kdyby to bylo třeba o půl metru vyšší, ale to prostě v těchto podmínkách dneska nedám. Já se vlastně nejvíc bojím toho, že tam skočím, že jak je to měkký, že se zapíchnu a půjdu prostě nějak přes řídítka. No. Skočím se teďka rovně, to by snad mělo klapnout, pak uvidíme, jestli to nějak bude fungovat a podle toho uvidíme potom dál. No. A není to úplně velký, ale ten dopad je docela dobrý, docela příjemný, je to taky jako krátký tady, by mohlo být trošku delší, ale myslím, že snad to bude fungovat, je to docela jako v pohodě. Tak zkusíme teďka kondora, no hand, tak no hand a pak uvidíme dál. Můj plán je ten samozřejmě dát na tom kole 360 z toho dropu. Samozřejmě na dirťáku prostě dělám 36 z dropu už dlouho a je to můj jakoby oblíbený trik, ale tohle to kolo je fakt velký. Ty 29 prostě to je úplně něco jiného. A nejsem na to tak úplně zvyklý, takže jsem z toho trošku nervózní, ale doufám, že ten setup je fakt jakoby na to snad docela dobrý. Škoda, kdyby to bylo trošku vyšší, bylo by to lepší, ale pojďme na to, no. Zkusím to a doufám, že to klapne. Yes, ty vole, byl to teda zaďák jak víno, ale jinak to bylo docela v pohodě, jako fakt jsem z toho byl docela nervózní, tak ještě si jich určitě musím dát víc, ale jsem rád, že to mám z krku teda. Tohle si myslím, že se dá považovat docela za úspěch, fakt celá tady ta příprava dneska byla vlastně kvůli tomu 3-6 dropu, chtěl jsem si to vyzkoušet, protože chtěl bych to dělat z docela velkého dropu, tak uvidíme, jak jsem říkal,
to už je v minulosti, takže pokud se to podařilo, tak jste to už určitě viděli. Tenhle ten setup, myslím, že to bylo na to fakt ideální, nakonec jsem těch 3.6 dal asi 10, takže už cítím v tom docela dobře, ty první byly takový divočejší, ale pak se to zlepšovalo a ty poslední už byly docela v pohodě. Tak jo, hele, to už bude z dnešního videa úplně všechno, já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a čus!